Beroun je spojen s medvědy. Znáte pověst? Přiblíží vám je Jana Šuchmová. Ve znaku Berouna najdete v bráně medvídka. Ten medvídek odlišuje znak Berouna od znaku dalších královských měst, které jsou si velice podobné. A my máme pověst, proč vlastně tam toho medvěda máme. Tu pověst zapsal známý Václav Hájek z Libočan. Vy možná jeho jméno znáte z hodin češtiny, protože napsal velkou kroniku. No a Václav Hájek z Libočan říká, že ten medvěd je tam proto, že Beroun kdysi dávno založila kněžna Teta, která právě sídlela na Berouně a tady nechala vybudovat město. Ale to město se nejmenovalo Beroun, to město se jmenovalo Slavošov. Podle jejího manžela Slavoše, kterého nikdo jiný než Václav Hájek z Libočan neuvádí. Jenže co se nestalo? Tady Beroun měl trošku smůlu, protože došlo k tomu, že byl hladomor. Při tom hladomoru zdá se, že buď to lidé tady odtud odešli nebo poumírali a prostě to město, které mělo být ohrazené, zůstalo prázdné. Do toho města, do těch domečků se nastěhovali medvědi. Jenže my tady v Berouně máme brod a ten brod potřebujeme. A potřeboval ho i pan knížek, který tenkrát vládnul, aby se tady tudy mohlo projíždět do Německa, nebo do dnešního Německa, aby byla přesná. No a tak povolal rytíře a rytíř ty medvědy vyhnal a říká se, že toho největšího z nich zabil v bráně a protože toho medvěda máme. Jenže zdá se, že to nebude tak úplně pravda. My totiž tenhle ten znak známe samozřejmě až z doby, kdy tady bylo město. Tady město vzniklo ve 13. století a ten člověk, který to město vyměřoval, se jmenoval Ursus. Známe ho jménem a Ursus znamená latinský medvěd. A ten medvěd v bráně je pravděpodobně právě tenhle ten lokátor, kterému dal král za úkol vyměřit město Beroun. A přiznám se, že i já mám takový nápad od nás ze Hvězdárny Žebrak, který rád a často vyprávím. Když už tedy berounský medvěd a když na obloze je souhvězdí velkého a malého medvěda, nebo velké medvědice a malého medvěda, tak si říkám, že vlastně můžeme vytvořit takovou novodobou báj, že skutečně to, co září na obloze, tedy medvědí souhvězdí, tak možná souvisí i tak trochu s městem Beroun. Třeba i taková báje a pověst by s Berounem mohla souviset.